Mám známé, kteří hodně cestují a jsou to dovolený prostě za 150, 200, 250 tisíc. A žena se mě vždycky ptá, proč my nejedeme na nějakou takovou dovolenou. Jako oni všichni tady kolem si jezdí a tam a Jamajka, Hava. Ti lidi nemají pocit nedostatku, takže ani nemají pocit, že by třeba měli něco investovat, nebo by měli něco šetřit, nebo že by měla přijít nějaká doba, kdy třeba nemusí mít tolik peněz. Naopak lidi, kteří nemají, tak musí šetřit každou korunu, musí nad tím přemýšlet. A ku podivu často ti lidi, kteří jsou chudší, tak nakonec ty cíle dosáhnou jako snáš a třeba i, jako, třeba i k ním dojdou, než ti, co vlastně jsou jako v pohodě, my to jako nemusíme řešit. Tak? Nebo mu nezbývá na dobré jídlo, nebo mu nezbývá jako jít si občas jako do divadla. Má hodně peněz, ale je vlastně chudý. A, přesně tak. Ahoj, já se jmenuji Adam Vojnár a vítej u dalšího vydání Adam Vojnár podcast. Dneska mám tady u sebe hosta, jmenuje se Michal Doubek a Michal Doubek se zajímá o wealth management, o finanční poradenství. Má svůj vlastní podcast a firmu Hájek Doubek. Michale, já tě tady vítám dneska. Adam, ahoj. Ahoj. Díky za pozvání. Ahoj. Když jsi začal s financema a spíše se to tam tak, bylo to něco, co jsi chtěl dělat vždycky, anebo se s tomu dostal úplně náhodně? Zajímavá otázka. Musím zapátrat v paměti, ale vždycky asi ne. Dětský sen to nebyl. To já se vždycky ptám mých hostů v podcastu, jestli to byl dětský sen. Já se přiznám, já jsem před chvílí poslouchal tvůj podcast, tak říkám, že se tě na to zeptám taky. Takže já vždycky pokládám takovou otázku svému hostovi, když si říkám, kdyby se mě na to někdo zeptal, já vůbec nevím, co bych řekl. Tak se to zeptám. No, je to pro mě jako zvláštní sedět na té druhé straně toho stolu a být zpovídaný, ale dětský sen to nebyl. Já jsem vždycky chtěl podnikat, otec podnikal celý život, nebo celý život podniká, ještě podniká pořád. A takže jsem vždycky podnikal, zajímal mě jako obchod, management, marketing a tady tyhle věci. Takže když jsem se rozhodoval kam na střední, tak obchodka, ekonomka, to byly školy, co jsem se rozhodoval. A v podstatě až na střední škole, když jsem se pak dostal na brigádu do jedné firmy, tak tam jsem vlastně začal dělat finance. Tehda teda to se tomu nedalo úplně říkat finanční poradenství, prodávali jsme životní pojistky a penzijní připojištění, ale tehda, to znamená od 18 jsem začal ve financích a už 11 let. Jak ti to šlo v té době v 18 letech? Já si vzpomínám, když jsem začínal, mě bylo 20 něco, otevřel jsem si svůj první brokerjet, vlastně účet investiční, tam jsem si poslal peníze, přišel jsem o pár desítek tisíc korun teda a říkám, kašlu na to, jo. Tak jak jsi začínal ty, máš něco podobného, anebo z začátku to bylo super všecko? Byla to sranda, protože v 18 jsme začali v podstatě jako brigádu. My jsme teda, tady to asi můžu říct, to byla to firma ZFP, ZFP Akademie. A tehda to byl od mé sestry přítel, tak dělal ZFP, jeho otec taky. Tak jsem šel na ten základní seminář právě v 18. A začal jsem se tam vzdělávat a pamatuju si jak doteď, že já jsem začínal někdy květen, červen 2008 zhruba. Vím, že to byly prázdniny 2008. A my jsme byli v místnosti, asi takhle veliký, bylo nás tam asi 20 nebo 25, stejně staří, to znamená 18-letí kluci a všichni jsme tam přišli na nějakou brigádu, vlastně nikdo moc nevěděl, co jako budeme dělat a podobně. A dostali jsme nějaký ten menu seznam a tam jsme měli teda napsat jako ty kontakty, který známe, který můžeme volat a těm jsme teda jako volali. A potom jsme jim jako nabízeli, aby šli na nějaký ten základní seminář, koupili si nějaký finanční produkty a podobně. Jaké byly tyto začátky, kdy jsi musel nějaké kontakty poskládat dohromady a teďka nějakým lidem telefonovat, někoho kontaktovat vlastně v takovém nízkém věku, kdy člověk má strašně malé takové komunikační zkušenosti, jaké to bylo do tebe bylo? Hrozný. To bylo strašný. Měl jsi trém? Neskutečnou. Já jsem jako od přírody extrovert, mě nedělá problém komunikovat, mluvit, přednášet a podobně, ale bylo to hrozný. Bylo to jako strašný, protože
za prvý neměl jsem dostudovanou ještě školu, já jsem byl ve třeťáku na střední, sice jsem tam studoval jako obchodku a ekonomii jsem tam měl, ekonomii jsem se zajímal, ano. Ale jako necítil jsem se v 18, že bych měl někomu radit s financema, takže to bylo... Jestli ti bylo 18 a ty už si tady s tímhle začínal, tak finance, to je něco, co je strašně konzervativní, to konzervativní obor. A jak se na tebe lidi dívali vlastně z okolí, když si někomu něco vysvětloval? Já jsem totiž standardně začínal, nebo vždycky, nevím teda, jak je to teď, teď už nevím, už je to nějaká doba, ale samozřejmě začíná se vždycky, když přijdeš do takové firmy, tak se začíná na rodině. To znamená, zavoláš si sestru, bratra, tetu, strýčka, mámu, tátu, těm nějak jako to s tím vlastně, manažerem jsme přišli jako k nám domů, ten se podíval na ty smlouvy, řekl, že to je špatně, se musí celý předělat, se všechno zrušilo, uzavřelo se jako nový a podobně. Ale když potom jsem začal zánět nějaké kontakty, samozřejmě to bylo třeba přes mámu, máma mě v tom hodně pomohla na začátku, tak nějaký kolegyně a kamarádky a známí. A tak samozřejmě, protože jsem byl syn od její kamarádky, tak si mě jako vyslechli, ale nemyslím si, že mě jako brali vážně. Já si myslím, že jsem vypadal, že jsem jako na brigádě, oni co se snažím, takže oni si mě vyslechli, řekli, hele, jsi šikovnej, jako jde ti to, ale my s tebou ale určitě finance řešit nebudeme. Ale i přes tady tyto začátky si v tom zůstal a pokračoval dále. Proč? No, chviličku mě to trvalo, já jsem z ZTFP byl, aby mi někdo nechytl za slovo, ale myslím si, že nějakých tři čtvrtě roku. Aha. A pak jsem se právě rozhodl, že aspoň dokončím tu školu, aby když už teda mám jít radit s financema, tak měl aspoň dodělanou nějakou střední školu a budu říkat, mám tu ekonomku nebo tu obchodku. Ono to pomůže, vypadá to dobře. Mám tu maturitu a nemám jenom základku a nějak to může fungovat, takže já jsem si pak dal i pauzu, protože jsem říkal, to jako nejde, bez školy nejde radit. Naštěstí, ono spíš bohužel, ale všechny tady tyhle firmy jsou postavený na tom, že se úplně nedělá jako finanční poradenství, ty těm lidem nespravuješ peníze nebo ne. Neradíš jim. Prodáváš. Je to o prodeji finančních produktů, ZFP to mělo ještě a doteď asi má velmi dobře jako postavený business model, že oni nabízí vzdělávací akademii, to znamená, že ty jako poradce nebo konzultant prodáváš tomu klientovi ten seminář, to vzdělávání, aby on se to naučil sám a pak jako typař si ty produkty uzavírá sám na sebe, jo, ale je to všechno o prodeji produktů, takže v podstatě jsem byl jako obchodník, nedalo by se, že by jsem byl finanční poradce. Vyznal ses v tomhle na začátek v těch produktech a věděl jsi, když jsi viděl nějaké smlouvy tvých potenciálních zákazníků, co kde se dá změnit, už na začátku dostal jsi dobrý trénink, anebo ses učil vlastně v průběhu? Ta akademie byla docela dobrá, musím říct, co si teda jako pamatuju, tam člověk prošel nějaký základní seminář, kde dostal základní info a pak tam bylo vzdělávání, kde člověk mohl jako postupovat, takže se učil, co to je stavební spoření, penzijní připojištění, akcie, fondy, pojištění a podobně. Takže tam já jsem se začal vzdělávat. I tam vlastně tehda už v těch 18 byla moje první myšlenka na to, že bych chtěl v budoucnu vzdělávat, že bych chtěl mít taky vzdělávací akademii a dělat nějaký semináře. Takže už v 18 letech tě přitahovalo to něco se naučit, být v tom odborník a říkat ostatním, podívejte, udělejte to tak, v tomhle vám pomůžu. Takové uspokojení. Tak jsi učitel vlastně, jako vy nějaký. Asi jo. Já jsem měl něco podobného, bylo mi těsně přes 20 a já říkám, mě to baví, já jsem měl potřeba ve 21 letech už tým několika lidí. Bylo to sice nějaký obyčejný obchod s oblečením, ale všiml jsem si právě té role, v které jsem byl, že mě baví těm lidem něco ukazovat, tak to má být a toho se držím dodnes a prostě tak nějak mi to pořád prošpikovalo ten můj život. Mě to bavilo jako předávat, já jsem se viděl, tam samozřejmě byli mladí lektoři, doteď si je pamatuju, tehda, dneska už jsou, já nevím, jim je 35, mají svoje biznisy, většina z nich odešli už ze ZFP, ale tehda, že jim bylo, já nevím, 25 mladí kluci a teď tam byli v tom hezkém obleku a teď přednášeli a všichni to hltali a říkali, to je super, ale zajímala mě ta akademie, říkáme, to vzdělávání bude fajn a to byl možná i jako, co jsem se jako vykopal pod sebou hrob na začátku, že já jsem začal
aby člověk mohl předávat nějaké informace, tak musí to téma znát. Samozřejmě. Musí se stát odborníkem. Tak já jsem začal pročítat fóra, články, nakoupil jsem si odborné knížky a začal jsem o tom číst, jak to funguje, jak ten produkt funguje, jak fungují ty pojišťovny, jak fungují banky a podobně, jak funguje finanční trh. No a začal jsem zjišťovat, že to poradenství, které se tehdy dělalo před těmi 11 lety, tak úplně není to správný, těm lidem za stolik jako nepomáhá, protože pak jsem přinesl pár třeba klientů a opravdu to bylo o tom, tak vy tady máte nějaké smlouvy, platíte si tady stavebko, penzíko, pojistku a tohle je špatně, tohle máte nastavený špatně. Tak se to zruší a uděláme to nový. Tehdy se vlastně dělala takzvaná čtyřkombinace, životní pojištění, program daňových úlev, což byla přivlečená životka, stavební spoření a penzijní připojištění. Dělalo se to v podstatě všem, takže každý, jako celá rodina pak odcházela s 15-20 smlouvama, s třema šanonama, jo, a to jako platili, a, ale když se na to pojďám zpětně, jak to bylo jako nesmyslný. Jakou roli hraje vzdělání tady v tomhle biznise, nebo v tomhle finančním vzdělávání? Hraje nějakou roli třeba ekonomická škola na střední, kterou si dělal, nebo může k tomu dopomoct třeba vysoká ekonomická škola, že to člověk dělá lépe, kvalitněji, anebo ta škola prostě se toho jen tak lehce dotýká, ale do hloubky vůbec nejde? Vím, kam míříš, trošku píchnu do vosího hnízda. Já jsem vždycky říkal, že si myslím, že lidi ve financích by měli mít ekonomku, nebo finance, za prostě zaměření na tu ekonomii a finance, že by tam ten základ měl být. Samozřejmě ale znám spoustu dneska finančních poradců, kteří dřív dělali elektrikáře, automechaniky, nebo techniky, nebo já nevím, prostě jiný povolání. Ano. Pak právě jako brigádně nějaký kamarád, že jo, začal dělat ve financích a samozřejmě všichni jsme začínali v nějakým velkým multilevelu OVB, ZFP, AVD a tady v těch velkých firmách. A všichni jsme začínali tak, že jsme prodávali finanční produkty. Ale spoustu těch lidí vlastně to začalo bavit, chytli se toho, začali se v tom vzdělávat. A jakmile se v tom začali vzdělávat a začali být odborníci, začali být dobří, si pak založili třeba svoji firmu. A i když jsou vyučení elektrikáři, tak dneska můžou být velmi dobří finanční poradci po 10-15 letech, jo? A tu školu k tomu nemuseli mít. Ale já si myslím, že ta škola je takový jako dobrý předpoklad k tomu, aby člověk znal ty základy, věděl, jak fungují peníze. To jsem právě chtěl říct, že to, i když se jako hodně v poslední době slýchávám, že školství je na nic a tak dále, jakam může být, nemusí, jako jít studovat ekonomku nebo marketing a potom dělat prostě práci, kterou dělá maximálně maturant, ani to ne, tak to je škoda času, škoda všeho, je to plýtvání prostě, když tam není žádné pořádné zaměření. Na druhou stranu šel by si k doktorovi, který nemá vystudované, že jo? Já jsem to chtěl říct, to stejný advokát, to stejný daňař, jo? Ano, všechno má svoje, no. Má to vystudovaný, takže já říkám, že to je nutnost, že to musí mít. Ale člověku to dá ty pevné základy nějak, které by se možná nikdy nenaučil. Když na to půjsel s tím rozum, dává mě to jako smysl. Lidi, co dělají v bance, tak nejsou vyučení automechanici. Jasně. Jo? A zase tak, jak když já vystuduju medicínu, tak si k tomu člověku nepůjdu opravit auto. Ano. Jo, tak dává mě to jako smysl, říkám, nemusí to být asi podmínka, všechno se dá naučit. Jsou lidi, kteří, já mám spoustu kamarádů, kteří studovali třeba tu strojní technickou. Ano. A pak si řekli, hele, asi mě to nebaví, dostudovali to a šli na práva. Uh-huh. A dostudovali práva, teďka ve 30 prostě začínají dělat nějakého koncipienta někde a rozhodli se, že baví právo, a tak se zase toho dostali, i když původně šli třeba na strojárnu. Jde o to, že ta škola potom člověku může dodat nějaký směr v životě. A nebo si řekne, tohle dělat v životě nechci, budu studovat něco jiné a budu se dělat věnovat něčemu. Třeba můj otec, to jsem nikdy nezmínil, až teďka poprvé vlastně v tomhle vysílání, ten vystudoval střední v Frýdku Místku a to bylo nějaké hutě, slévání kovu a tak. Jasně, jo. Tak to byl nešťastný, byl nešťastný. A babka to bylo jenom, musíš jít tam, bude z tebe tohle, chudák, dojížděl denně, no hruza. No tak to dokončil, dostal maturitu, fajn, hotové, vyřízené. Hned začal učňák. Vlastně už po maturitě začal znovu učňák zaměřený na elektriku a tyhle věci a v tom prostě potom celý život se odvíjela jeho kariéra tady v tom.
Jo, takže jako na jednu stranu škola může být vynikající pomocník, na druhou stranu úplně k ničemu, ale já si myslím, že minimálně řekne člověku, co nechce. Minimálně. A potom se může vydat tou svojí cestou. Tak v té době zase nebylo tolik možností a lidi, jako, co mohli jako dělat. Jo. Učil člověk teda na medicínu nebo teda na práva, tam šli jako premianti a děti od rodičů, kteří byli jako nějakým způsobem ve straně třeba a podobně. Ano. A pak byli jako lidi do fabriky, jako technici, svářeči, strojaři. Doba, a tak dále, jo, takže dneska zase možná ta doba je jako jiná v tom a možná lepší, možná horší, že těch možností máme strašně moc a ty děti vůbec neví, jako co mají dělat. Já mám synovce, který jde teďka do 9. třídy, absolutně neví, co chce dělat, jo. Jako v tom věku musím přiznat, že jsem taky nevěděl vůbec nic maximálně. V té době jsem chtěl být ještě pořád hokejistou, takže jako tohle se mě drželo ještě v té době, ale jako co se týká, můj brácha byl to samý, jo, 3 roky starší než já a taky všichni jsme přemýšleli, nebo já jsem mladší, ale moji rodiče, on jako babička, děda, druhá babička, děda, co vlastně může dělat ten kluk, jo, 12, 13, 14, 15 roků začínal mít, co pak, co s ním, jako nějakou školu, u mě to bylo něco podobného. A to je prostě problém. A myslím si, že to bylo vždycky tady. My jsme trošku odbočili od tématu, ale mě to baví tady. Úplně protože mě to vzdělávání neskutečně baví. Já mám teďka 1,5 roku starého syna. Ano. A už řešíme jako doma, kam do školky a kam do školy a já už mu jako plánuju, jako správný finanční plánovač, už jako plánuju na 20 let dopředu ten život. A nicméně řeším právě to, že bude pro mě to nejtěžší v něm objevit ty silné stránky a podporovat ho v tom, co mu jde, v čem má talent, objevit ten jeho talent a hlavně podporovat ho v tom, co ho baví. Samozřejmě za začátku to bude jako hraní nějaký her, nějaký skládání, něco a tak dále, ale podporovat ho, aby dělal ty věci, které ho baví. Ty rodiče u toho musí být. Potom si myslím, že i ve 14, v 15 už to dítě může vědět, jakým směrem asi by jako mohlo zhruba jít, protože když si vezmu třeba v Americe, jak to mají postavený, že na tu high school se jde někdy v 11, ve 12, že jo, což je v podstatě high school je něco jako u nás střední, takže oni mají nějaký asi první stupeň, pak jdou na high school 12 až 18 a pak jdou na univerzitu. A oni už ale na té high school dělají různý ty projekty, už se jako začleňujou, vlastně tematicky už se začleňujou do toho a hledají, co by je mohlo teda jako bavit. A většina z nich si myslím, že v 18 přesně ví, jako co chcou dělat. Samozřejmě zase může se to změnit, tak jak se zrychluje svět a mění se svět, ale prostě mají nějaký téma, to je baví, v tom jsou dobří, tak v něm pokračují. To si myslím, že pořád chybí. No. Já mám 2letou dcerku, teď bude za nedlouho 2 roky a říkám si, jakým způsobem bych měl to dítě navést na nějakou dráhu, aspoň sebevzdělávání, aspoň aby poznala třeba ty finance, protože to se nikde nedozví, pokud to člověk nedělá sám. Jít příkladem. No, jít příkladem. To je úplně, teď jsem poslouchal jako skvělý rozhovor právě v podcastu Proti proudu, Dana Tržila, měl s Petrem Sýkorou, zakladatel Dobrýho anděla. A tam právě říkal, že nejdůležitější u těch dětí je jít příkladem, protože ty děti prostě úplně všechno, úplně je houba, oni vnímají úplně jo, jako všechno a tak, jak se člověk chová, co dělá a v těch financích se vrátíme, tak je to úplně to stejný. Pokud je finančně negramotný člověk, a to není nemoc, to se jako dá změnit, tak většinou třeba ti lidi, kteří mladí lidi, kteří chodí na moje semináře, tak jim vždycky říká, zkuste se zamyslet nad tím, jak se chováte ke svým financím a jak moc je to podobné, jak se chovali vaši rodiče. A většina z nich si řeknou, aha, my vlastně děláme úplně jako to stejný, co jako ti naši rodiče. Ano. A zase, jo, a třeba se zadluží nebo berou to, nebo nad tím nepřemýšlí, nebo neinvestujou a podobně a kopírujeme ty vzorce. Takže je to hodně o tom to předat těm dětem, aby v tom vyrůstali jít a vzdělávat se sám a když já se budu vzdělávat, tak věřím, že on to uvidí, že já se vzdělávám a ho to bude zajímat třeba taky. Ale samozřejmě nejjednodušší asi je nechat to dítě pravděpodobně být. Nechat to tak a ukazovat to najde, vlastně na sobě, jak to vlastně by nějak jak říká Tomáš Heisler, ať si najde svůj důlek. Jo, s tím úplně souhlasím a myslím si, že to je něco podobného i s tím profesním životem. Samozřejmě kolektiv
to člověka někde stáhne na nějakou jinou stranu, zase se může tam něco najít, co já bych nebyl nikdy schopný předat, jo. Ale když se podívám třeba na tu finanční gramotnost, jo, hodně jsem třeba kopíroval svoje rodiče do nějakých 27, 8, 9, potom přišla knížka nějaký Robert Kiyosaki a podobně a tam říkám, to není možné, to jako fakt funguje tak, fakt může být nějaké, já nevím, cashflow kvadrant, jo, že člověk nějak může tím proplout až do toho investora. A říkám, to je super, tak jsem vlastně začal dělat nemovitosti, první investice, druhá, vlastní firma v Británii, takže jako jedna knížka, když se člověk do toho ponoří, tak dokáže prostě i ty vzorce naučené z té rodiny prostě změnit. Co ten Robert Kiyosaki dokázal, že? Jo. Přitom on vydělal nejvíc podle mě pak na těch knížkách na tom. Samozřejmě. Ale úplně stejně to měl, jsem měl v podcastu Nelu Kubasovou, ty jsi měl tady taky u mikrofonu. Ano. A ta právě říká, jaký měla vlastně rodiče, kteří nějak jako udělají školu a najdeš to zaměstnání, ano. Teď má studovat ty jazyky, dělala v tom Rusku nějaký věci a tak dále, teď že pak dělala v tom korporátu. A potom objevila právě jako bohatý tára, chudý táta od Roberta Kiyosakiho a to ji úplně změnilo jako náhled vlastně na všechno. Jo, takže. Ale zajímavé, já jsem nedávno nad tím přemýšlel v autě a říkám si, Kiyosaki, tolikrát jsem slyšel od lidí, to je pořád to samé dookola a tak. Říkám, samozřejmě, tak nebude si vymýšlet něco nového jenom proto, aby uspokojil. Prostě toho člověka se to nedotklo, ta myšlenka, to je jeho problém. Ale on v té knížce skoro vůbec nemluví o konkrétních číslech a postupech. Jo. To je strašně zajímavé, že hodně firem, co vidím kolem sebe, se snaží prodat skrz nějakou definici, skrz nějaké číslo, ale chudý táta, bohatý táta, nebo podívej se třeba, nevím, Bible, nebo prostě ty největší knihy, co se nejvíc prodávají. Je to příběh. Je to příběh, no. A ten musí být strašně chytlavý a jít hluboko. Mrkni na Apple. No, jasně, jasně. Zrovna jsem nechtěl to, vydělat Apple, to protože ale je to, to je takové klišé, je to pravda, jo, je ale to. Je to už klišé. No. Ty když mluvíš hodně s lidma, děláš semináře, potkáváš se i s mladýma, tak co myslíš, že lidem nejvíc chybí v těch financích? Je něco konkrétního, co jim chybí? Nebo v čem se ta naše nějaká česká natura projevuje v těch financích, co třeba děláme všichni úplně blbě? To si myslím, asi nebudu se jako otáčet na to, že jsme nějaká natura, jak se říká, Češi jsou příliš konzervativní a podobně. To mě spoustu kolegů vyvedlo z míry, že Němci jsou třeba mnohem konzervativnější než my ve spoustě věcech a podobně. Takže na naturu bych se vykašlal, protože to je i daný samozřejmě těma 40 lety té bariéry, která tady byla a podobně. A pořád se jako učíme vlastně v tom novém světě jako žít nějakým způsobem. Ale myslím si, že největší problém, a to není jenom ve financích obecně, ale i v životě, je, že chybí cíl nějaký. Chybí cíl a na základě cíle nějaký plán. Jo? Já čím dál tím víc, jak jsem v tom oboru delší dobu, tak čím dál tím víc pozoruju, že na začátku to bylo hodně o finančních produktech a o tom prodat a to a chceš investovat, tak tady máš nějaký fond nebo nějakou akcí, tohle si jako nakup. Dneska to není úplně jako o produktech, ten produkt jako, nechci říct, že je zbytečný, on to je nějaký nástroj, ale je to jako druhořadá věc, ten produkt. Hlavně ten produkt já si pak můžu naťukat na aplikaci, jo? Nebo si to můžu objednat online, já k tomu jako nepotřebuju finančního poradce, aby si koupil produkt dneska. Ale já potřebuju vědět, vůbec, jestli ho potřebuju vůbec ten produkt, jak to mám nastavit a kam já v tom životě směřuju. Protože co chci od toho produktu, co vlastně od něho očekávám? No, ale říkám, produkty bych dal jako stranou, je to o tom, že ti lidi nemají cíl. Ano. A když nemají cíl, anebo mají cíl, buď nemají cíl, pak je to úplně tak, jako žijou, pak teda jako ze dne na den a je logický, že neinvestujou, nic neušetří, nemají rezervy a tak dále. Další level je, že teda si dají nějaký cíl, jo, a řeknou si, a tak nebylo by špatný v tom důchodu nějakou rentu nebo prostě něco našetřit. Za mnou chodí lidi třeba na ty semináře. Řekli jsme si, že vlastně není asi špatný úplně investovat, tak my bychom chtěli investovat. Mám tisícovku a chci jako investovat. Aha. Říkám, tak mě řekněte ten konkrétní cíl, jo? A jako za jak dlouho, kolik chcete peněz, co to má udělat a podobně. Takže oni si řeknou nějaký ten cíl, ale už třeba si neudělají k tomu ten plán, nenakreslí si k tomu tu cestu. A když pak člověk má cíl a má k tomu nějaký finanční plán, tak potom je velká pravděpodobnost, že toho cíle dosáhne. A
Já to hodně pozoruju teďka na sobě, protože začal jsem víc jako sportovat, upravil jsem stravu a tady ty věci a dal jsem si nějaký cíl, kolik chci zhubnout, kolik chci uběhnout a tak dále. Co chci jíst, jakýho jídla se chci zbavit a podobně. Napsal jsem si to konkrétně, jo. Za jak dlouho tam chci jako dojít, co pro to musím udělat a daří se mě to. A v těch financích je to úplně stejný. Mm-hmm. Já úplně souhlasím, protože když dělám nějaké osobní poradenství, tak když přijde trošku zkušenější už investor, má x nemovitostí, tak chybí cíl. No. Což je strašně překvapivé. No. Mu to třeba funguje, jo? Jo. Ale on si říká, to mi funguje blbě, to dobře, a já vůbec vlastně nevím, jestli celé to portfolio vlastně těch nemovitostí, vlastně to dává smysl. A já si říkám, OK, takže začneme tak. Máme nějakou finanční částku měsíčně, jo? A tu si rozdělíme. Na ty nejdůležitější účty, na to, kde jsme dneska, na to, kde bychom chtěli být. Jak moc to portfolio splňuje, jo? A je to, co vlastně od toho portfolia čekám, ten měsíční příjem, anebo je to spíš na ten důchod, takže člověk si připadá spíš tak trošku jako coach, mentor, psycholog, já nevím. Já to vidím v každém oboru. Já si myslím, že budoucnost finančního poradenství je přesně tady v tom mentorování a koučování, a nebo produktech, protože produkty prostě fakt si sjednám, to mě bude chodit do mailu, kliknu, hotovo, zaplatím. Tím přes nějaký scan, jo, to jako je, o produktech to vůbec nebude i investování, jsou různý algoritmy, robo-advisory a tak dále, takže to bude hlavně o našich emocích, o tom mít ten plán, mít ten cíl a říct si, čeho chci teda dosáhnout a na to něco odložit. Jako lidi fungují hodně tak, že když nestřádají, takhle, lidi, kteří mají peníze, to znamená, jsou střední, vyšší střední třída, třeba bohatší a tak dále, tak nemají pocit nedostatku. Oni vždycky na tom účtu, když budeš vydělávat 100 000 měsíčně, jo, tak vždycky jako na tom účtu ti něco zbyde. Si to jako úplně jako nevyčerpáš. To říká i Ivo Toman, že štěstí roste přímo uměrně s příjmem, ale pouze do 100 000. Pak už je to jedno, si máš 100 nebo 300. Ale tak ti lidi nemají pocit nedostatku, takže ani nemají pocit, že by třeba měli něco investovat, nebo by měli něco šetřit, nebo že by měla přijít nějaká doba, kdy třeba nemusí mít tolik peněz, že jo, a tak dále. Usnutí na vavřín. Přesně tak. A tím pádem to neřeší. Naopak lidi, kteří nemají, tak musí šetřit každou korunu, musí nad tím přemýšlet. A ku podivu často ti lidi, kteří jsou chudší, tak nakonec ty cíle dosáhnou jako snáš a třeba i k ním dojdou, než ti, co vlastně jsou jako v pohodě, my to jako nemusíme řešit. Takže já vždycky říkám naopak, když máte právě hodně peněz, tak to plánování a mít ty cíle a co s tím a pak třeba i předání dalším generacím a podobně, tak je mnohem důležitější, jo, než se jako lidi myslí obecně. Jako to bych vůbec neřekl, tohle je pro mě překvapení. Já třeba znám, mám pár známých, kteří jsou na vyšších pozicích v nějaké firmě, nějaké manažerské, už slušné peníze, všecko. Ale je to přesně jak říkáš, teď nad tím přemýšlím, jo, prostě tam, dobře, tak jedeme na loď, nebo koupím si skútr, jo, tak nějak bylo, nějak bude, ty prachy vždycky jsou, jo. Přesně tak. Ježišmarja, já podnikám už 10 roků, takže já třeba vím, že takhle prostě uvažovat nemůžu, protože myslím za firmu a to všechno, takže to je zajímavý hodně. Jenže když pak potkáš na druhé straně stolu manažery jako vysoce postavený, který mají prostě 100-150 tisíc měsíčně a pak přijdou ze dne na den o práci a sice dostanou nějaký jako odstupný, ale za to musí třeba odkoupit auto, který měl na leasing od té firmy, že jo, a teď najednou jako z odstupného je nic, protože je zvykle jezdit s autem za milion na půl třeba, aha, jo, a teď najednou třeba, a já jsem zrovna měl takovýho jednoho klienta, 42 let, ze dne na den dostal prostě z americký firmy, dostal výpověď, za odstupný teda nějak koupil auto a tak dále, jenže manželka na mateřský je doma 4 děti, yes, jo, a měl hlavně hypotéku, americkou hypotéku, úvěr ze stavebního spoření, spotřebitelský úvěr, protože potřebuje bará, pak zimní zahradu, pak bazén, jo, a teď člověk je jako vlastně chycenej do té pasti manažerský, říká si, jo, ty příjmy budu mít vždycky a ho nikde jako v Brně ho nikde nezaměstnali za takový peníze. Oni říká, vy jste dobrý, máte dobrou kvalifikaci, my vás chceme, ale nemám vám polovinu toho, na co jste zvykal. Říká, ale mě polovina nezaplatí ani ty fixní výdaje, který mám. To je právě to, když přišla krize rok 2008-2009, já jsem byl zrovna v Británii, já jsem dělal v bance v Londýně a hodně se psalo prostě všude, to bylo v médiích. A není práce, není to, není to. Já říkám, to není možné, já jsem sehnal, tam je práce, je strašně moc práce všude, ne? Jenomže je to zrovna to, co jsi teď zmínil, že ten člověk, když vydělává
ty 100 tisíce měsíčně, tak potom nemůže jít na 30. No jasně no. Těch prací za 30 on by jich dostal 10. No. Ale to nejde pro boha. Teď má úplně jinde standard, jinou rodina, očekávání, velká rodina a tak dále, jo. Takže a možná je a tam je vlastně zase ta gramotnost, protože možná by mohl, když by držel celou dobu podle nějakého plánu, si držel třeba ty fixní, ty mandatorní výdaje, by si držel jako na úzdě. Já vždycky říkám, ty fixní výdaje by měly být dlouhodobě nižší než ty výdaje na tu spotřebu. Samozřejmě. Na to jídlo, drogerii, zábavu, ano, sport a tady tyhle věci. Jakmile je to obráceně, tak je člověk otrokem toho, že na to musí prostě vydělat. Na ty splátky, na ty úvěry, na to auto, na prostě na telefony, na tady tyhle věci. Jenže pak už mu třeba ani nezbývá třeba na tu zábavu, nebo mu nezbývá na dobré jídlo, nebo mu nezbývá jako jít si občas jako do divadla. Má hodně peněz, ale je vlastně chudý. A, přesně tak. Mám známé, kteří hodně cestujou a jsou to dovolený prostě za 150, 200, 250 tisíc. A žena se mě vždycky ptá, proč my nejedeme na nějakou takovou dovolenou. Jako oni všichni tady kolem si jezdí a tam a Jamajka, Havaj a já nevím, Sri Lanka a tak dále. A my tady jedeme prostě na Majorku. Protože to viděli u druhých a tak já to chci taky. A to je jasný, to je, jako, to je taková past jako všech je, nás. Je, to prostě, no. I já to v sobě mám, i když ano, to jako se snažím uvědomovat. Nicméně ona mě říká, proč my to nemáme, proč my nejezdíme, proč my si nemůžeme dovolit na to. A já jí říkám, ale to není o tom, že si to nemůžeme dovolit. Jo, ale já to ani za to třeba dávat nechci a radši budu investovat peníze, radši si třeba pojedu na menší dovolenou, ale pojedu třeba víckrát, jo, nepojedu jednou prostě za 3 roky a vždycky se říkám, zkus se těch známých zeptat, kolik mají peněz na účtu. To, že jezdí v dobrým autě, to, že jsou furt někde na večeři, to, že jsou někde na dovolený, tak OK, vydělávají 100-150 tisíc měsíčně, tak si to můžou všechno dovolit, to je jako v pohodě, jo? A říkám, zeptej se, kolik mají na účtu, jo? A pochybuju, že tam budou mít 1, 2, 5, 10. Pochybuju, že budou mít 5-10 nemovitostí, k tomu nějaký akcie, podíly ve firmách. A nebo jsou zajištění nějakým příjmem, když teďka prostě ten příjem z té práce skončí, tak mám aspoň někde něco bokem, co mi uhradí ty nejdůležitější náklady. To je to, co já prostě ctím, tohleto pravidlo. Když cokoliv padne, tak mám investice, které prostě mi pokryjou ty náklady, které potřebuju na život, na rodinu a o tom to vlastně je. A potom, když se krásně to povede, potom bude z toho třeba hezký důchod, jo. Ale to je přesně ono, ono to kolikrát vypadá hodně pěkně na Facebooku, na Instagramu, jsou to drahé dovolené, krásné, ti lidi nestrádají, to vůbec ne. Ale ani se nemusí přetvářovat. Na Instagram a si říkáš, tyjo. Ani se nemusí přetvářovat vůbec, ono to tak opravdu je, daří se jim, je to všechno skvělé, ale je to, jak říkáš, kolik máš ušetřené a co když ti tady ta práce odejde, co potom, no, je tam něco zatím? Protože bohatství není o tom, kolik člověk vydělá, ale kolik zůstane, tak. Přesně tak. Jo. Já jsem někde slyšel, že nejlepší zaměstnanec je ten, který má velkou hypotéku a rodinu. No je to tak, jo? To jsme se bavili o tom, že prostě v tom pak běží jako v tom kolečku jako ten křeček nebo prostě ta krysa a prostě je tam zaseklej a je to špatně. Ale samozřejmě to je životní zkušenost, jistě. Protože já jsem zažil v období, já jsem si prošel celkem brzo, tak jsem si prošel v období exekucí, prošel jsem si v období, kdy jsem neměl ani korunu, neměl jsem na jídlo, nic a takže vlastně mě to donutilo nad tím trošičku přemýšlet a uvědomil jsem si, jak je neskutečně důležitá svoboda. A že svoboda je pro mě mnohem důležitější, než si krátkodobě jako užívat nějaký statky, co jsem dřív dělal. Jo, koupil jsem si auto, na který jsem neměl sportovní a obleky a večeře a tamto a tohleto. A je pro mě mnohem důležitější, já jsem vždycky říkal, že radši prostě opravdu vydělám na to, co potřebuju, jo? Ale budu třeba méně pracovat, budu třeba víc s rodinou, jo? Vytvořím si nějaký pasivní příjem, nebo prostě budu mít nějaký aktiva, tak abych se nemusel jako honit a kdybych náhodou o ty zakázky přišel, nebo já jsem nikdy nebyl zaměstnaný, ale přišel o to zaměstnání a podobně, tak abych to zvládl na nějaký toho období. Vždycky, když za mnou přijdou nějací klienti, tak se jich zeptám, jak dlouho vydržíte bez příjmu. Máte to někde napsaný a pak v rozpočtu právě jeden takový řádek a tam je napsaný bez příjmu vydržím měsíců, jo, nebo dní, dní je lepší. A teď to jako, teď vždycky to jako spočítáme, říkám, no tak vydržíte 38 dní, tak to, ne, tak to není úplně jako moc, jo, a teď si třeba dáváme i cíl, ale tak fajn, pojďme si dát cíl, že na konci roku v tomhle řádku bude 180 dní, a pak 360 dní, a pak 1000 dní, jo, a pak vlastně ten člověk může ty dny už třeba odečítat od svého nějakého důchodového věku,
jo? A o to může třeba dřív jít do důchodu. Jak říká Kiyosaki, když se ti podaří tu nemovitost uhradit, zaplatit, potom máš vlastně a nemáš v tom už svoje vlastní peníze, které jsi z toho vytáhl a ona ti pořád platí ta nemovitost, tak máš vlastně nekonečnou návratnost svojí vlastní investice. A tahle myšlenka se mi právě taky strašně líbila, protože on jednou říkal, mohl jsem si koupit to nové Lamborghini nebo Ferrari za hotové, ty peníze prostě mám, mám jich plno, ale co jsem udělal, jsem zebral ty prachy, koupil jsem za to aktiva, které mi teďka vydělávají na to auto, které mám teda na splátky. Nemám ho za hotové, mám ho na splátky, ale vím, že co pár roku ho můžu zahodit a mít nové. Protože ty aktiva, které jsem vybudoval, prostě tady pořád zůstanou a pořád mi budou měsíčně platit ten příjem na ty splátky toho auta. A to auto to stárne, to je vyhozené prachy. Ještě ty aktiva prostě ještě k tomu rostou na té ceně, mi to strašně líbilo. Já jsem potom místo svého prvního nového Mercedesa koupil nemovitost v Anglii a musím říct, že to je úplně úžasný pocit právě. Ta svoboda. Přesně potom tak. Tím se pojí ještě druhá věc a to je, jak je člověk vlastně náročný, že finančně. A hlavně auto si můžu půjčit, že jo. Já jsem mladý kluk, takže samozřejmě, když někdo projede ve Ferrari nebo v Porsche a tak dále, tak to taky se mnou ještě pořád zarezonuje a říkám si 100%. Ty brďo, jako je to super, jo, to by nebylo úplně špatný, ale já se obávám, že prostě auto jako jakákoliv jiná věc, že si ho koupím, budu z něho mít radost 14 dní a pak to prostě bude jenom auto, který mě převeze z bodu A do bodu B, ale budu o 5 milionů chudší, jo, a mohl jsem si místo toho koupit buď třeba ty nemovitosti, jo, nebo nějaký podíl ve firmě, nebo dluhopisy, cokoliv, mohl jsem to prostě někam zainvestovat a mohlo mě to generovat cash flow. A já jsem si pak mohl na víkend, když budu si chtít půjčit Ferrari a projet se se ženou a s dítětem někam na výlet, tak si ho půjčím, udělám si tu radost, krátkodobě si píchnu ten dopamin a pak to zase vrátím a budu zase pokračovat dál, ale pořád jsem stejně svobodný. Jako mě se na tom líbí nejvíc, protože psychologie je takovým mojím koníčkem už x roku a přišel jsem na to, že vlastně tam je důležitý ten kontrast, ten rozdíl tady v tom. To znamená, že když si to Ferrari koupíš, tak nebo Porsche, nebo to je jedno, jakékoliv auto, tak najednou to tvoje nějaké očekávání z toho nového, ty emoce, prostě se tomu přizpůsobíš. Jo, takže já vždycky mám na to takovou fintu, já jsem si koupil auto, tež pěkné Audi, všecko starší sice, ale nevadí. A jako je luxusní, krásné a vždycky si říkám, dobře, já se na to nechci přizpůsobit, abych chtěl zase ještě lepší, ještě lepší. Říkám, nechci, to jsem v pasti. Tak vždycky si říkám, když jdu na parkovišti kolem staré oktávky, které jsem teda jezdil snad 10 roků, tak si říkám, dobře, teď mám ty klíče a vžiju se do té role, že jdu do té oktávky a je to moje auto. A najednou se prostě otočím a jdu do toho svého a teď vidím zase takové ty náznaky toho kontrastu, toho rozdílu, jako by bylo zase nové a já si ho zase koupil. Ja. Takže jako tak nějak se člověk drží při zemi a trošku se mi jakoby řekl, že to daří. Všechno je to v hlavě, řeknu historku, kamarád měl teďka nehodu, naštěstí teda jako v pohodě, ale auto na totálku, to tam nějak jako blbě trefil a jezdil v nový Audině. A na totálku a dělá v nějaký firmě a mu řekli, no ale prostě takhle drahý auto, teď už jako měníme tu politiku a takhle drahý auto už jako vám nedáme, budete si muset vybrat něco levnějšího. Teď on jezdil v S6 v Audině, v plný palbě a říká, ty jo, a teď oni nabízí Passata třeba, jako, jo, a on říká, to je jako, to je strašný. A já mu říkám, hele, tak si vyzkoušej chvilku být úplně bez auta. Buď půl roku nebo rok bez auta, já jsem to měl to v období, já jsem měl nějaký nehodu dřív. Byl jsem asi rok a půl bez auta. A pak jsme dostali se ženou od rodičů, tak měli starou Felicii, která byla ta perfektní úplně, jo. Ale a řekli, fajn, můžete si ji prostě vzít a můžete chvilku jezdit. Mm-hmm. A tak jsme jezdili ve Felici a já byl tak strašně rád jenom za to, že mám auto. Ano. A nemusím třeba tím MHDčkem nebo prostě nemusím nějak dojíždět vlakem nebo něco, můžu vzít to auto a jet kamkoliv, jo. Takže strašně to v hlavě. Jo, já na to ještě navážu poslední takovou myšlenkou a to je Seneca, který vlastně žil v období, já nevím, před 2000 lety a byl málo kdo ví, nejbohatší člověk v Římě a dělal poradce, že jo, ten císařům, králům a jedno s druhým a byl to filozof, že jo, a co on dělal, tak to ti filozofové, oni prostě, i když měli ty prachy někteří, tak minimálně 14 dní každý rok, neli měsíc, spali na podlaze, jedli samostatný chleba, skoro nic, jedno dvoje oblečení, pili jenom vodu, aby prostě tam byl znovu ten kontrast a nepřizpůsobili se na ten luxus. Tohle se mi právě ohromně líbí, že to funguje. Super. Člověk tu hlavu prostě musí pořád zpracovávat.
jinak ten termostat prostě roste nahoru, jo, všechno výdaje rostou a to je pruser. Ale je to prostě, je to kapitalismus, tak zase jako na druhou stranu, tohle je odvrácená stránka, ta lepší, že se máme všichni jako asi pravděpodobně mnohem líp, já jsem socialismus nezažil, narodil jsem se, když skončil v podstatě, ale... Mm-hmm. Ale z vyprávění rodičů a prarodičů ta doba fakt jako nebyla nic moc. Máme se dobře. Takže máme si velmi dobře.